Šimone, máš připravený lano? Jo. Super. Dáme jaký ten ke... Co? Natáčím náš přistávací manévr. Tamhle jak je ten kořen na pláži, tam přistanem. Připrav se. Co? Jasně. Ten bude složitější. Tak hele, připrav se. Já tam na konci zase na chvilku dám zpětnej chod, jo? Aby jsme zabrzdili víc. Tak se připrav. Tak výsadek. No super, krásná spolupráce. Máš to luky? Tak a ještě kotu musíme hodit.